I gotta do it for the ladies. I gotta keep it hood. Where we at, Polo? Hey! I see you, Ron. Yo, Keith, you was right. But we just get started. Yeah, man. You see, you're searching for somebody that'll take you out and do you right. Show you what it feel like. You know all you gotta do is tell me what you're sipping on, and I promise that I'm gonna keep it coming all night long. Jo, to nejsi tričko! To nejsi tričko! Co? Tričko! Králíčku, já jdu s tebou, nebo já tě k tomu nenechám. To jde. Sundej to triko, ale mám všechno celé. Akce, poprvé, jedem! Já si napiju, můžu? Jo, a víte, víte, víte. Já toho kluňučko. Takže dobrý den, hlásíme se vám ze stadionu. Ze sportovního kanálu. Ze sportovního kanálu, ano. Přímo ze celosvětového mezinárodního stadionu Teplice. Ano, podívejte se, jak je krásný stadion, vidíte tady. Popelnice. Tady máte zábrlí, tam jsou branky. No a tady jsou hráčky. Hraje tady Teplice Bčko, tady jsou ty žlutý a budoucí červení. No a Budoci po první půlce berou zhruba 20-0, teď nevíme, my jsme se do toho nějak zamotali, takže bohužel, ale nebojte se, od druhé půlce vám přinesíme čerstvější zprávy, do shledanou.